Uklidil bych. Vědět, že se stavíte. No, prosím. Přišel jsem udělat obchod. No tak jo. Co si k tomu nalejem? Stačí, když řeknete, kolik chcete. Záleží na tom, za co. Třeba Bára je k nezaplacení. Kde je Lucie Tichá? Co jí chcete? Co jí chci? Tak třeba zajistit lékaře, jídlo, teplou vodu. Jo, jo. To všechno má. Její syn říkal něco jiného. Děláte lidu milá, abyste na ní zapůsobil? 2000? Takováhle holka není na prodej. Tak 3? Ani 10? Ani 100? Prosím. Má úcta. Je lehký se do ní zamilovat, co? Celé díly dříve než v televizi na Vojo.